Jenže u dalšího videa, tentokrát zase z kriminál reálný život. A jelikož v posledních pár dních jsme to měli hodně těžký, tak jsem se rozhodl, že naší postavě uděláme dobrou věc a půjdeme na dovolenou. Ano, slyšíte správně, půjdeme na dovolenou. Dovolená teda bude u moře, který můžete vidět z několika mých videí. A každopádně se tam dá kouknem a pak bychom ještě mohli se kouknout na to, jak tam vypadá, když pojedeme k tomu moři blíž. Takže se na to jdeme kouknout, vidíte, jak je to tady hezký. Každopádně pak ještě tady se k tomu koukneme blíž. A každopádně do příštího videa říkali, že po té dovolení, kterou teď mám, tak říkají něco, ať se kouknu do nějaký strašidelný ulice, ať to tam prověříme, že někdo říkal, že tam viděl ducha, tak uvidíme, jestli ten pan lhal, nebo jestli on tam fakt je. Já si myslím, že ne. Ale zatím si můžete říkat, jestli ano nebo ne. Každopádně v komentářích radši nedělejte žádný hádky. Tak. Koukejte, tak jak to tady vypadá. Je to tady fakt hezký, tady je pak strom, to, co jsem nepochopil. Tady to můžete krásně vidět, má fakt hezkou dovolenou. Nejradši bych byl, kdyby sice tady to nebylo, ale to je jedno, to se dá odpustit. Je to strašně hezký, mně se vždycky takovýhle moře líbily. A nejradši bych v tom bydlel. Tady to bude všechno pro takový reálný život, kde jsme spíš prostě měli takový relax, takže do příštího videa.